Trošku tvrdší muzika na náš formát, ale vy nás určitě odpustíte, protože vedle sebe ve studiu mám Martu Jandovou. Seš hrdina. Jsem hrdina, no uvidím, co mi na to řekne náš pan majitel. A co by měl říct? Marti, prosím tě, my jsme celý týden vlastně už anoncovali, že za náma přijdeš sem v pátek do studia 11.11.2011. Je to tvůj šťastný den? Žež mě to úplně jedno, já numeroložka moc nejsem, já jsem se narodila 13. a spousta lidí má strach hrozně ze 13. a přitom já jsem šťastný člověk, takže, ale je to vtipný, jako 11. úplně mi bylo jasný, že se dneska budou všichni chtít ženit a brát, což nevím, jestli bych chtěla mít takovýhle výročí, ale tak je to den jako jiný druhý, jako každý druhý. Každý jiný, či pátek, že? Hlavně, že je pátek a víkend. To mi je taky jedno, pro mě o víkendu vždycky pracujeme jako muzikanti, takže pro nás je víkend pondělí, úterý, středa. No taky máš tu písničku úžasnou, Everyday is Weekend. No. Před chviličkou jsem ji hrál taky, než jsi dorazila do studia. A tak je to moje oblíbená písnička, protože taky v těch kruzích se pohybuju, tak to my máme všichni stejné. Ale pojďme se vrhnout teda na ty otázky od našich posluchačů. Zdravím Martičku a její kapelu. A mám dvě otázečky. Marti, jaký je život rockerky a zda se ti líbilo zpívat ve Vizovicích na Masters of Rock? Děkuje Hanka a zdraví. Děkuji, ahoj Hani. Život rockerky je takový, když jsme na turné, tak pozdě vstáváme, jedeme pak několik set kilometrů na další koncert, jsou různý rozhovory, každý den v jiném hotelu, každý den v jiném městě. A když jsem doma, tak to zase fajn, protože mám docela volno, až vlastně třeba na ten večer musím někam na ten koncert jet. Pokud ten koncert není zrovna v Německu, kdy třeba kvůli jednomu koncertu, například třeba příští týden hrajeme v Lucembursku. A já jsem skoro den a půl na cestách, jenom kvůli hodině a půl vystoupení. Ale jinak jsem doma, já stejně jako já teda pozdě nevstávám nikdy, já jsem ranní ptáče, protože mám ty dva pejsky, ráda s nima chodím ven a ráda z toho dne něco mám. Takže já jsem taková trošku divná rockerka, netradiční. A ve Vizovicích jsem zpívala vždycky dobře. Ty masa lidí, to je myslím jeden z největších rockových koncertů tady v České republice. Přesně tak. S kým by ses ráda zaspívala, ať už s nějakou skupinou nebo se zpěvákem, a přijedou s váma do Zlína Kašpar a Kace? Když tu druhou, Kašpar a Kace s náma nepřijedou, protože přece jenom nejsme na cestách tím velkým autobusem, ale normální dodávkou. Kašpar a Kace pro vysvětlení jsou moje pejsci a ty jsou na hlídání u kamaráda na vesnici, na velký zahradě, takže ty spíš si užívají krásného podzimního dne dneska a těšej se, že si je v neděli vyzvednu. Jo, a ta první otázka, co to bylo? Jo, s kým bych chtěla zaspívat? Chtěla bych si zaspívat, není to někdo rockovej, to Jamie Callum, je to spíš takový jako jazzman, ale takový popovo rockovo jazzman, není to takový ten typický, který má kravatu nebo něco takovýho, tak s ním bych určitě chtěla něco dělat, ten mě hrozně baví, anebo se skupinou Incubus, která je rocková. Se Sašou si zpívala, takže... S tím jsem už zpívala, jsem za sebou. Tak to už máš za sebou. Tak já už tě dál nebudu otravovat, protože tě čeká ještě jedno rádio, už je na čase, už jsme trošku přetáhli, ale chtěl bych od tebe, abys německy žila tam 17 let, takže nějaké slovíčko určitě pochytila, pozvala posluchače na ten německy, dnešní, no běžeš. Německy. Dobře, liebe Zuschauer von Radio Zlín, ich würde euch sehr gerne einladen zu unserem heutigen Konzert in Zlín, wir werden nur geil für euch spielen, ich freue mich auf euch, tak strašně se na vás těším, mějte se hezky, uvidíme se dneska večer, takže přineste prosím vás nějaký pytle energie, protože to budeme dohromady určitě všichni potřebovat, ahoj. Já to ještě předložím, dnes večer Masters of Rock Café ve Zlíně na Čepkově od 20 hodin, skupina Die Happy, Marta Jandová, děkuji moc za rozhovor, jsi úžasná ženská. Dík, ahoj. Ahoj. Já děkuji. Ahoj. Tak já dám. Děkujeme. Dáme to všechno. Uděláme to. Ale ti lidi už jsou taky unavení, jim to v podstatě jenom, stačí, že tě uvidí. Ale ty věrná, tak kolik lidí musí domů, jo, my do 12 doma.